to chtíplo kokotovi. Ještě jednou to dá, hele, hned za sebou. Ale tady už jsem mu zvedala, viděl jsi to? No, už to už jsem, ty vole, já jsem říkal, ty vole, hele, už to ne, už to ne. Hele, ty kokoté, máš tam, vole. Má pěkný videa, přes celou obrazovku, ty vole. Bál, že na tebe spadne, ty vole. Ty vole, ale to jsem to pořádně nenatočil, kurva. Já už jsem čekal, že jsi nahoře. Musíš jít taky polevit a není tady tahat za řidítko jak svojí starou, ty vole. Už můžeme jít dolů, jo? Teďka počkám, ještě natočím, jak ty to tady zvedáš. Je to docela zajímavý, jako. Já můžu na střední brzdu, vole. Škoda, že to není z toho úhlu, ty vole. Že to točím ze zhora, jako kokot. No! Až to jaký otočí. Už nemůžu. Dobrý, he. Právě že jo. Dělej! Ale to tak zajedeme tady.